Takže maskování a retuše ve Photoshopu. Opět máme jednodušší verzi, která je relativně efektivní, zase skrz kameru RAW. Pak máme to opravdové maskování. Je dobrý na to mít nějaký portrét, já to budu ukazovat na portrétu, protože na portrétu se dobře ukazují i ty retuše. Jo, je dobrý si tady udělat zase nějaký ty základní úpravy, mně se tady načetly nějaký úpravy, co tady už jsem někdy v minulosti asi provedl na tom, jo, takže vidíte, že prostě tady jsou nějaký edit. Začnu asi postupně těma ikonkama. První je crop, to je tohleto, to je na C, jen tak mimochodem. Jo, to si prostě můžete ořezávat. No, buď je to takhle jako, že to drží ten poměr, když vám to drží ten poměr, můžete tady odemknout ten zámek a ono ho to držet přestane. A když dáte escape, tak ono ho to úplně zahodí. Takže já si tady odemknu zámek, zúžím prostor z jedné strany, trochu uříznu z druhé, dám enter, tak. Další, co tu máme, je odebrání. Odebrání je víceméně ta naše retuš. Vy tady máte nějakou vizualizaci bodů, jo, ta vám ukazuje, co by vás zhruba mělo zajímat. Jo, tady můžete vidět, jak moc přísný byste na něj měli být. To je takový hezký pomocník. Pro nás je důležitější to překrytí, protože to překrytí nám ukazuje všechny ty úpravy, co provedem. Takže já tady prostě, když kliknu, tak tadyhle vidíte, že mi to gumuje nějakým způsobem. Ale to je prostě jeden nástroj. Druhý nástroj, on to bere jako od někať jinať a snaží se to tam jako světelně zarovnat. Třetí nástroj je klon. On prostě vezme nějaký jiný místo a to tam naplásne. Kdybych chtěl opravovat to prolnutí, tak já tady můžu řešit ten feather a ten by mi to měl tak nějak pomoct vyřešit tak, aby to vypadalo nějak jako rozmějc. Jo, vidíte, že to najednou to není tak jako tvrdý. To je vlastně ten nejjednodušší způsob, jak retušovat. Já to budu dělat přes Photoshop, proto tyhle ty věci teďka mažu. Další možnost, co tady je maskování. Maskování pomocí kamery RAW má několik režimů. Má tady hromady automatů jako na vymazání, vybrání pozadí, ne vymazání, na vybrání oblohy, vybrání objektů. Ten nový Photoshop tady vidíte, že umíš nahoru vybrat jo, takže vy prostě naklikáte, co chcete a dáte vytvořit masku. To, že je takhle červený, je překrytý, abyste viděli, co máte v masce. To můžete takhle vypnout nebo zase zapnout klidně. Pomocí tohohle můžete měnit světelnost a zase všechny ty úpravy, co jste dělali do teďka, tak můžete dělat tímhle způsobem znova. Prostě vymýšlet si, co je vám jako libo vlastně. Jo, můžete přidávat výběry, kdybyste tam chtěli něco přidat nebo naopak odebrat, jo? Přidáváte další režimy té masky. Můžete přidávat nové masky, jako bindu do nové vrstvy. Jo, toto je prostě. A tuhletu masku zahodím, aby tady nedělala bordel. Vezmu si štětec. Štětec je fajn v tom, že prostě mi umožňuje kreslit kam chci. Když mám zapnutý tadyhle ten automasking, tak on si hlídá ten povrch, který je na tom křížku. Takže vidíte, že mi nebarví do těch brýlí třeba, ale nebarví mi do těch vlasů, ale barví mi jenom na tu pokožku. To je jako docela šikovný. Takhle můžu ty masky dělat třeba ručně a teďka můžu zase předělávat nějaký úpravy na něm čistě. Zase opět tímhle to smažu.
Teďka to půjdu otevřít do Photoshopu. Mám tady několik možností. Když podržím Shift, udělá se mi možnost otevřít objekt. Když nechám jenom otevřít, tak se to prostě otevře a když Alt, tak to otevře kopii. Nebo na této šipce máte zase každou z těch možností. Já to většinou chci otvírat jako objekty. Protože ty objekty mi umožňují zpětně upravovat ty věci. Takže když já potom dvakrát kliknu na tu ikonku toho Smart objektu, tak se mi to vrátí do téhle úpravy. Tady vidíte Smart Object, je ta ikonka. Normálně, když udělám vrstvu, tak ji tady nemám. Jinak rozhraní vrstev, tak jako letem světem, tímhletím přidávám vrstvy, tímhletím vytvářím skupiny vrstev. Jo? Tady prostě můžu teďka naklikat prostě skupinu vrstev. Tak. Můžu mazat tadyhle skupinu i její obsah, můžu přidávat masky, máme tady nějaké efekty, ty jsou nám většinou k focení zrovna k něčemu. Dál tady máme režimy prolnutí těch vrstev. Prolnutí je to docela užitečný v tom smyslu, že tohleto, jak to funguje, to prolnutí jednoho obrázku nebo dvou vrstev do sebe, je naprosto stejný ve všech dalších programech. Čili jak i v Blenderu dokonce se ty vrstvy vlastně chovají podobně při vytváření materiálu. Takže tohleto je prostě, ta práce s vrstvama je velmi důležitá. Video editing celý funguje na principu vrstev víceméně. Takže vlastně tohle je opravdu jako dobrý si to tak nějak jako vštípit. Jo, máte tady ještě výplně a krytí, to je prostě jenom o tom, jak moc transparentní nebo netransparentní tyhle ty vrstvy jsou. Když přijde na maskování, mám tady kýbl. Kýbl je většinou skovaný takhle pod přechodem. Kýblem si tady teďka jenom pro příklad udělám dvě vrstvy, každou vybarvím jednou barvou. Když bych chtěl vidět tu bílou, můžu si tady vzít gumu. Problém toho, když to udělám takhle, je, že tady mám fyzicky díru a já nemám způsob, jak se vrátit k tomu, co tady předtím bylo, jinak než Ctrl+Z. Proto většinou tohle neděláme. Proto používáme masky. Jo, masky vrstev. Ty se ovládají pomocí štětce. B jako brush. Když štětec chci zvětšit, musím dát pravý tlačítko a tadyhle měnit velikosti, nebo držím Alt a pravý tlačítko a můžu ho takhle zvětšovat, zmenšovat. Vidím, že maska je bílá, tohle je maska. Takže já potřebuji mít černý štětec. Jo? Vidíte, že teďka dělám díru do masky. A pak si řeknu, že tadyhle to chci zpátky, takže zase prohodím a použiju bílou, abych tu masku jako opravil. Jo? Vidíte, že se i vyplnila. To, že ty barvy prohazuju, to dělám Xkem, Dčkem resetuju barvy. Jo? Když dám Dčko a mám tam jakoukoliv jinou barvu, tak se mi to resetuje takhle pěkně. To je vlastně všechno, co je důležité vědět o vrstvách. Tak a jak já většinou upravuju fotky, a jak jsem to vlastně ukazoval na těch předešlých hodinách, je udělám si kopie této vrstvy. Jo? Pravý tlačítko duplikovat vrstvu nebo Ctrl+J, prostě Ctrl+J vám udělá takhle kopii. Přičemž tu horní dám jako překrytí a tu prostřední dám jako závoj. Přičemž tohle je ta naše výplň jakoby té fotky. To nevypadá úplně optimálně. Nicméně tohle je vlastně první krok. Potom si na tu první dám filtr. Filtr, jiný filtr, horní propust. Nebo high pass. High pass je hezký v tom, že nám takhle jako obkresluje ty zajímavé, ty jakoby hrany, takže vy jste schopný ho používat, nebo většinou se používá jako doostřování. Takže já jsem si takhle, všimněte si, že když ho vypnu, tak se to zase, tak to přestane být takový jako zostřený. Tohle, naopak tu druhou vrstvu rozmažu. Jo, je jedno, jaký rozmazání použijete. Většinou se doporučuje používat to gasovský, protože je takový jako nejjednodušší na používání a zároveň dělá tak nějak jako to, co byste očekávali, když něco chcete rozmazat. No. Jo, tohle už vypadá trochu líp, pořád to není úplně ono. Já bych řekl, že je to moc světlý, takže si na tuto vrstvu musím ji mít vybranou. Jo? Všimněte si, že můžu vybírat vrstvy. Dám druhou kameru RAW. Mohl bych to stmavit tak, že bych to zase dvojklikem otevřel, ale stmavily by se všechny ty fotky najednou.
Nebo aspoň ve starších verzích to tak fungovalo. Takže pro mě je jednodušší nebo jistější prostě tu fotku jenom stmavit pomocí nové kamery RAW. Tím, že je to ten chytrý filtr, že je to ten objekt, tak tady vidíte ty filtry, co jsem použil. Kdyby to nebyly ty objekty, tak ty úpravy se udělají a už je nemůže, a musíte je vrátit jenom pomocí Ctrl+Z. Proto je šikovný používat tyhle ty smart objekty. Můžete vypínat ty jednotlivé funkce, jakože a vidět, jaký mají vliv. Můžete je doppelklikem znova otevřít a předělat, přenastavit. Tak, když to mám takhle připravený, tak můj problém je v tom, že tahle vrstva doostruje úplně všechno. A tahle úplně všechno rozostruje, což by mi za stolik nevadilo. Ale já chci, aby byly ostrý brejle, nozdry, rty, tyhle ty vrásky, co tvarují jeho obličej, oči a tak dále, jo, a ty vlasy. Takže si na to přidám masku. Tím, že jsem si vypnul ty vrstvy pod tím, tak vidím jenom tu jednu vrstvu a proto je to takhle šedý, jen tak mimochodem, to dělá ten high pass filter. A teďka, když mám vybranou tu masku, tak do ní začnu zase pomocí štětce dělat díru. Jo, smažu prostě všechno, co nechci, aby bylo jako zaostřený. Čili nechám si tam jako obrysy obličeje, nechám si tam rty, ale vyhodím právě třeba celý kompletně ty tváře, vyhodím třeba i ty prostory pod očima, nad rtama tadyhle a tak dále. Jo, takže teďka se tady prostě budete muset chvilku hrát s tím, aby to nějakým způsobem začalo vypadat. Můžete tady nechat třeba tu vrásku, ale vyhodíte jenom tadyhle ten prostor kolem. Třeba. A nebo nemusíte, taky to oko můžete prostě nechat bez změny v tomhle ohledu. No, těch způsobů je hodně, je to hodně o vkusu, hodně o tom, co vy chcete nebo nechcete dělat. A taky o tom, co máte zadaný. Když byste dělali takový ty opravdu jako fashion retuše, tak se většinou vyžaduje vyhladit úplně všechno, včetně pich, včetně prostě všeho, co prostě se považuje za nedokonalost, jako za chybu, ale je to hodně o vkusu, že když to děláte vy, tak je na vás, nebo na tom, kdo co po vás to chce, co tam jako nemá být. Jo, takže já si nechám něco takovýhleho. Vidíte, že mi to ta druhá vrstva rozostruje, ale rty zůstaly ostrý. Když tam dám tu výplňovou fotku pod to, tak najednou už jsem se někam dostal. Možná bych to mohl rozmazat ještě víc. Třeba ještě až takhle. Jo, a teď vidíte, že mám vlastně docela hezkou kombinaci toho doostření a toho rozostření. No, mohl bych to tady klidně ořezat ještě trošku víc. Ale ať to mám opravdu úplně přesně podél těch. A všimněte si, že v reálném čase i vidím tu úpravu. Já jsem to vypnul hlavně proto, abyste jako přímo viděli, co vlastně dělám za úpravu. Protože samozřejmě to můžete upravovat tímhle způsobem. Jo, mohl bych teoreticky klidně tady z toho odebrat i ten krk, ať není tak jako výrazný, tak už zvýrazněná, protože to vypadá až potom dost děsivě. Tak. Teďka, kdybych chtěl retušovat, protože bych si řekl, jo, tohle je prostě to, jak já chci, aby to vypadalo. Retušovací nástroje jsou tadyhle vlevo. No. Většina jich je tadyhle. Klonovací razítko máte tady. Klonovací razítko funguje tak, že altem vyberete, kde chcete zdroj, kliknete, pustíte alt a pak vybíráte. Důvod, proč mě to dělá černou, je to, že mám vybranou masku, jo, takže já bych musel být tadyhle prostě v tomhletom. Teď si vyberu tadyhle barvu a on mi ukazuje, že ne. Ukazuje mi, že ne, protože je to inteligentní objekt. Já bych to mohl rastrovat, ale musel bych tu změnu dělat ve všech těch 3 vrstvách. Takže řešení je, já si to většinou dávám do skupin, abych se v tom orientoval. A pak buď dáte pravý tlačítko a sloučit do jedné vrstvy. Jo. Nebo sloučení viditelných. Já dělám Ctrl Alt Shift E a to mi vytvoří novou vrstvu ze všech těch viditelných, ale nezahodí je to, protože ty ostatní by vám zahodili všechno ostatní. A ta už je vyrastrovaná, to už není chytrý objekt. Takže si můžu vzít tady ten bodák a i přesto, že tady máme hromadu nástrojů, který si můžete oskoušet, ten bodák je asi nejúčinnější. Ten bodák prostě funguje rychlejc než v ACR-ku a funguje tak, jak byste očekávali. Prostě vyberete, co chcete pryč a on to zahodí.
Zahodí to prostě v řádově ve vteřině. Klidně i větší prostory zvládne naprosto bez problému. No, takže vidíte, že já tady prostě odklikám jenom ty věci, co se mi nelíbí, nebo respektive všechny tyhle ty pigmentové skvrny a tak dále. Jo, a jsem velmi rychle v nějakém stavu, který prostě asi vypadá rozumně, mohl bych se zbavit třeba to. Tadyhle ještě typy koukám. Jo, a mám prostě základní jednoduchou retuš. Teďka můžu mazat třeba i pozadí. Opět, můžu buď kliknout na odstranit pozadí, mělo byste smazat pozadí. A důvod, proč ho furt vidím, je, že mám zapnutý ty vrstvy pod ním. Takže teďka mám smazaný pozadí. Když kliknete na tu vrstvu pravým, tak tady máte nějaké možnosti, jako aplikovat masku vrstvy, to vám zdeformuje zase ten původní obrázek a ji teďka odstraním. Kdybyste tady tyhle meníčka neměli, protože byste měli starší verzi nebo jakoukoliv jinou verzi, tak tady jsou výběrový nástroje. Ten Quick Select je takový šikovný, ještě tady je nástroj pro výběr objektu, ten docela umí vybírat, jo? Že když kliknu na ten obličej, tak by měl být schopný ho vybrat relativně spolehlivě. Zase, stejný postup. Ještě byste to mohli dělat tím Quick Selectem, s tím, že to takhle celý obtáhnete, s tím, že když držíte Alt, tak odebíráte z výběru, když normálně jenom kreslíte levým tlačítkem, tak to přidáváte do výběru. Já zůstanu u toho výběru. Tady vidíte tadyhle ty prolnutí, on se je snaží udělat, ale kdyby náhodou nefungovaly, já pro jistotu vždycky dávám vybrat a maskovat. Jo, tady vidíte, že to prolnutí nějaký je. Jo, tady máte režimy toho zobrazení, abyste viděli, jak moc to máte vybraný třeba. Zapnu inteligentní poloměr a dám to prostě na nějakou hodnotu tady do. Jo, vidíte, moc přesní ty okraje. Dám OK a vytvoř mi masku. Nebo tady vytvoř mi masku, to je jedno. Jo, a teď mám nějakou tadyhle vymazaný pozadí. Udělám si novou vrstvu, tu dám pod něj a vybarvím ji nějakou barvou. Jo, a jsem zase někde. Do téhle masky můžu samozřejmě pomocí štětce zase kreslit, takže si tady můžu zpřesnit tyhle ty masky, aby tady nebyly tyhle ty přesahy, které vypadají prostě dost hrozně. Jo, aby to nebylo takhle ohryzaný prostě. Jsem schopný tadyhle s tím prostě pracovat na nějaký jednoduchý úrovni. A opatrně na to, co tam přimazáváte a odmazáváte. A můžete třeba i dokreslit kus těch vlasů. A zase množstvím týž bílý nebo šedý určujete, jak moc budete dokreslovat. Takže já když to dám na tu šedou, tak ono to bude dokreslovat jen na půl, nebude to dokreslovat jako 100%. Jo? Takže je to prostě floatová hodnota, kdy bílá je 1, černá je 0, myslím. A tím způsobem to prostě funguje. No? Buď to tam přidáváte nebo odebíráte. Že to jsou nějaký základní masky a filtry. Máte tady přizpůsobení, tady můžete dělat ještě hromady dalších úprav navíc, jo? Můžete tady dělat nějaké křivkování a podobné věci. Tyhle ty věci, pokud byste tam náhodou neviděli, byste je tam náhodou jako neviděli vůbec, vždycky máte tadyhle režim okna, teda prostě tadyhle záložku okna, a tady jsou všechny tyhle ty věci, jako přizpůsobení, vlastnosti, jo, to ovládání tohoto panelu. Všechny vrstvy si tady můžete zapnout, vypnout. Všechno to můžete zapnout a vypnout. Můžete tu přepínat mezi pracovníma plochama, jestli chcete výchozí, grafiku, malování, fotografii. Prostě kdykoliv je nějaký problém, tak že vám tam něco chybí nebo to nevidíte, tak to může být tady někde skovaný prostě. Tak. A když jste v nějakém takovémhle režimu, tak už to zbývá jenom vyexportovat. Můžete se exportovat jako JPEG a tady 0.3 a přeuložím si ho tadyhle. Jinak ještě k filtrům, máme jich tady hromadu, máme tady prostě ten široký úhel, co jsme si ukazovali, korekce objektivu, tu kameru RAW, takže ji můžete používat na jakýkoliv obrázek, který tam vložíte, klidně i na grafiku, takže můžete prostě zvyšovat kontrast třeba nějakých jiných obrázků nebo nějakých kreseb a tak dále zpětně. Nebo to můžete dělat přes ty přizpůsobení. Máte tady hromady deformací, stylizací a podobných věcí. To, co pro vás může být zajímavé, jsou za první neurální filtry, ty dělají hodně práce za vás.
já pro ty svoje testy budu chtít to dělat takhle, jak vám ukazuju, a ne pomocí jich, protože když to uděláte pomocí neurálního filtru, tak se nemusíte učit s Photoshopem víceméně téměř. Protože hodně věcí umějí vyřešit za vás, zatímco ten postup vám ukáže, jak vás donutí pracovat s velkým množstvím nástrojů, který se dají používat k mnoha různým věcem. Co dalšího by mohlo být fajn, jsou tyhle ty filtry. Ty filtry nejsou vidět. Nejsou vidět protože potřebujete v režimu přepnout na 8-bitový kanál. Když přepnu na 8-bitový kanál, tak se mi umožní používat galerie filtrů. A galerie filtrů funguje no, tak, jak byste asi čekali. Prostě máte tady obrovské množství filtrů, který dělají různé věci, jo. A ty můžete používat různým způsobem, čili tady prostě dělat nějaký deformace, dělat tady nějaký stylizace. Jo, prostě hromada přednastavení, který jinak jako zase byste museli dlouho řešit. Tím, že máte školní Adobečka, tak dost možná můžete hodně dalších takovýchhle filtrů postahovat na Creative Cloudu přímo. Protože oni mají nějaký filtry typu oleomalby a podobně, který normálně jsou placený, ale některé ty školy to v těch licencích prostě mají. Takže možná, kdyby vás tohleto jako nějak zajímalo, tak se to tam můžete projet a zjistit, co vlastně všechno můžete s tím dělat. Jo, každý ten filtr tadyhle vpravo jen tak mimochodem má nastavení, takže můžete tadyhle měnit třeba tloušťky těch okrajů, dělat takhle jednoduše nějakou stylizačku světla. A prostě dají se tady dělat hromady zajímavých věcí vlastně. Ale jen vidíte, že mu to chvilku trvá, tyhle ty překreslování, jo. Ale to je jediná věc, jedna z věcí, která je problém Photoshopu, je postavený na procesoru a ramce, takže je relativně pomalej. Když máte málo místa na disku, když máte malou ramku, může se vám stát, že vám řekne, že jsou disky plný. Proto je dobrý mít vždycky na C nějaký místo volný, aspoň třeba 10 GB, aby vám to neřeklo prostě, hele, máš smůlu, já prostě nemám do čeho ukládat mezi paměť, jo. No a to je asi k těm portrétům všechno.